Dobrý den, máme pro vás další pokračování speciálu televize MVTV, tentokrát komunální volby 2014 tématem Hazlov. Naším hostem je pan Rudolf Trachta, dobrý den. Dobrý den. Vy kandidujete jako nezávislý za ČSSD. Ano. A dalším hostem je pan Josef Baněk, dobrý den. Dobrý den. Vy už jste naším hostem byl a vy kandidujete pro město? Je to jako nezávislý člen za Strana práv občanů. Začneme u vás, pane Trachto. Čím si vysvětlujete, že současné vedení obce nechce komunikovat s médií a například, že s vámi tady nediskutuje třeba někdo z vedení obce? Tak teď už to řeknu tak, mají strach prostě. Oni vědí, že já vím hodně a že když začnu mluvit a začne mluvit kdokoliv jiný, tak to bude malér pro ně. V čem si myslíte, že je největší problém v současné době? Je to tím, že třeba současné vedení obce pracovalo třeba ve funkcích účetní a tak dále? Teď největší problém je v komunikaci. Mm-hmm. Oni slibovali, že budou vydávat nějaký leták o tiskoviny 10x do roka. Vydali je 2x a čili občané vůbec nejsou informovaní o tom, co se bude dít. Čili málo kdo ví, protože málo kdo z těch starších lidí má doma internet, aby si přečet, co se děje. Čili v tom je opravdu problém, veliký problém. Dneska lidi nevědí, co se děje. Pane Vaňku, vy už jste byl naším hostem, vy už jste řekl, proč si myslíte, že tu vedení obce není. V čem vy vidíte v současné době největší zádrhel? Začalo se teď hodně budovat, ovšem spousta občanů se ptá, proč se nebudovalo celé 3 roky. Jaký je váš pohled na to? No, já bych navázal tady na pana Trachtu. Jedná se o to, že současné vedení obecního úřadu udělalo v zásadě několik chyb. Jo. Poukáže třeba na chybu to, že vůbec nekomunikují s občany. Dělají si prostě svoji politiku, natož aby komunikovali s námi ze zastupiteli. Prakticky jsme 3 roky byli v zastupitelstvu a chodili jsme na schůze, na zasedání, ale byli jsme tam úplně zbyteční. Na naše připomínky nedali vůbec šanci nám něco vysvětlit, něco, aby se podle nás budovalo. To je velice špatná věc pro toto vedení, když nekomunikuje s občany. Protože občani mají zájem na to, co potřebují udělat, co by mělo se budovat. Jak by se to mělo udělat. Jak by se to mělo udělat, co je priorita, co může počkat. Oni ne, oni si dělají jenom svoji, dělají si to podle sebe a možná i pro sebe, nevím. Nechci nikoho podezírat. Za další, pokud se mám vyjádřit, že teď se všechno buduje, tak jedná se o to, že je před volbama, peníze jsou, tak sneseme občanům modré z nebe. Prostě kdo přijde, tomu to uděláme. A to je... Pane Vaňku, ale zase na druhou stranu, nedělal byste to také tak? Já si myslím, že už jenom, když připomenu současné budování v Hazlově, chodníky, kdy ty občané potom mohli chodit 3 roky, to všechno bylo připravené před 3-4 roky, se to mělo udělat, ty občané už to potom. Ne, to se pozdrželi i současný jiný, autobusové zastávky, všechno. To se mělo dělat, pozdrželo se to 3 roky a teprve teď před volbama chtějí ukázat, že se něco dělá. Já si myslím, že to není správný. Ten občan potřeboval ty chodníky před 3 rokama už. Pane Trachto, vy to můžete zhodnotit, protože vy jste pracoval v zastupitelstvu mnoho a mnoho let a patříte mezi vážené občany. Je to opravdu tak? Myslíte si, že bylo v pokladně dost peněz a že se mělo budovat už tehdy? Měly se připravovat jiné projekty? No, podle mého názoru určitě. Určitě byly peníze už třeba před 30 rokem na to, aby se udělali ty 2 chodníky. Určitě byly peníze na to, aby se udělalo v parku pro to sportoviště, pro ty děcka. A ne to dělat 3 týdny před volbami. Mně to připadá jako, když pan Babiš rozdává metru koblihy, tak oni rozdávají tohle sto? Rozdávají chodníky. Pan Trachta to pojmenoval tak, jak uznal za vhodné. Vás se zeptám, pane Vaňku, pokud byste se stal zastupitelem, po případě starostou, co by bylo prvotní, co byste chtěl začít měnit? Tam nechci předvídat, co, jak to, jestli bych se stal starostou nebo zastupitelem. Hypoteticky. Tak myslím si, že tam práce na obecním úřadu je hodně. Především by se museli narovnat některé věci,
po současném vedení obce. Určitě, já teda jsem zastupitel ještě pořád, ale myslím si, že skutečně nám jako opozici nedali šanci, aby jsme se k něčemu vyjádřili. Oni nám nedali ani šanci, aby jsme současné vedení pořádně kontrolovali. A to je špatný. Proto se v budoucnu, když tam přijde nové vedení obce, musí zachovat trošičku jinak. Mm-hmm. Jakým způsobem komunikuje vedení obce třeba s občany? Říkal jste, že zanedbala teda to nějaké tiskoviny. Kolik lidí chodí třeba na zastupitelstvo? No, pokud jsem tam nebyl já a další dva kamarádi, tak tam chodí tak 5-6 lidí, možná, to já nevím. Já teď jsem dvakrát už nebyl, protože jsem zjistil, že je úplně zbytečný, aby tam občan šel a něco řekl, jo, protože se tam ozve, není třeba hlasovat, nás je 5. Jo, a mě takovýhle věci vadějí. Mm-hmm. Nedávno jsme dostali zajímavý podnět o tom, že místostarosta měl kdysi prohlásit nechvalně známou větu. Jak se stavíte k takovému přístupu k občanům, pane Vaňku? No, já si právě myslím, že v tom je ten kámen úrazu. Oni se přesně podle toho chovají. Prostě 3 roky jsem chodil na zastupitelstvo úplně zbytečně. Byť jsem hodněkrát hovořil na sebe, měl jsem připomínky, snažil jsem se některé věci vysvětlovat, ne, nebrali, protože oni zřejmě už před tím, před zastupitelem se dohodli, jak to bude vypadat, jejich 5, tak na nás vůbec nebrali ohled, vůbec to mohu připomenout jenom to, že vemte si, když ta současná koalice vedení zastupitelů, když řeknu, kdo kolikrát diskutoval za 3 roky, tak to je směšný. Jestli jsem zastupitelem a za celý 3 roky vystoupím 2x v jednání zastupitelstvu, co to může být za jednání? To znamená, buď už jsem se předem dohodl a už tam jenom odmůkám hlavou nebo zvednutím ruky, ale to přece není tak. Na tom zastupitelstvu musíme, je to kolektiv, je to dědina, není to vytvářet takové podmínky pro lidi a věnovat se lidem. To znamená, když tam chodí 2-3 lidi na zastupitelstvo a to jsou ještě... Tak to o něčem vypovídá. A to jsou ještě lidi, kteří jsou z té koalice vedení. Ale z té opozice nikdo nechodí, protože to zjistili ty občané, že je to úplně zbytečné. Že to nemá smysl. Pane Trachto, které kauzy v současné době nejvíc hýbou Hazlovem? Hodně se mluví o tom, že občany mrzí, že se třeba nezměnil střed kolem zámku. Mrzí vás, že se neuskutečnil původní záměr, který byl dotažen do fáze stavebního a územního rozhodnutí? Ano, to, co bylo připravené, ten střed okolo horní restaurace, okolo zámku, to se mohlo udělat. Nemusela se stavět stodola u základní školy. Jo, stodola, aby diváci věděli, myslíte tělocvičnu. Samozřejmě u základní školy, které se tam vůbec nehodí, do zástavby obce, kde zaprvé se kdysi udělala přístavba u školy, u té krásné budovy staré, kterou kdysi tady postavil nějaký podnikatel, tam se postavilo něco a teď se k tomu staví další věc, která se tam prostě nehodí. Vymlouvat se na to, že děti museli chodit pěšky někam do tělocvičiny, tak dobře, tak my jsme chodili taky pěšky. Ale další věci, které mě vadí, oni měli dost peněz. Já když se podívám dneska na obecní úřad, tak vidím stodolu na obecním úřadě. Proč, když měli tolik peněz, nevyměnili okna, neudělali dveře vchodové, když to tam vypadá jak opravdu někde v Chánově. Vy si taky myslíte, že by se třeba měl změnit přístup k centru obce? No určitě, centrum obce dělá prostě tu obec, centrum, náměstí nějaké. Vemte si, že dneska tam máme velice známé už golfové hřiště, kam jezdí vážnější hosté z Františkových lázní i zdaleka si zahrát golf a projíždějí středem obce. A to je skutečně ostuda. Já si myslím, že tam by se mělo tomu věnovat nejvíce času momentálně, aby ten střed obce se udělal.
Dostali jsme zajímavý podnět od jednoho podnikatele, který tvrdí, že právě z té školy byly vyvezeny kaly na jakési louky. Ten podnět my nebudeme rozebírat, nechceme tady samozřejmě, ale myslíte si, že tento přístup je taky správný, že třeba město určitý věci neprojednává, nerozvažuje, nejedná se zkušenými lidmi? V žádném případě to není správný, protože dokonce byli odkázáni na jednoho člověka, který ve škole pracoval řadu let, že tam jsou nějaký ty sklepy, že jsou tam nějaký ty jímky a tak dále. Bylo řečeno, my všechno nám nemusí nikdo radit. Ale to není jenom tohle, to jsou i jiné věci. Je přeci, jestliže chtějí postavit v obci nějaký domky pro ty lidi z té paty, já je beru jako lidi. Ale občané v Házově by to měli vědět. Já třeba vůbec jsem nevěděl, a jsem občan, že se bude stavět v parku nějaký dětský hřiště. Za jakých podmínek? Za jakých podmínek to bude, že se bude dělat, já nevím. Dříve obecní zastupitelstvo souhlasilo, že okolo té horní hospody se udělá ten střed obce, což by bylo hezký. Oni nás odsoudili za to, že jsme koupili něco jako obec, jako takové, jako my zastupitelé, kde jsem já byl, za 1 300 000, zbytečně, že to byly vyhozené peníze. A pak samo tuto zastupitelstvo si připravuje, že tam udělá malej pivovár, obecní a tak dále. Jo? A za obrovské investice. A nás odsuzovali. A my jsme to udělat museli, protože pokud bychom neodkoupili od těch bratrů tu restauraci s tím vchodem do kostela, tak byl kostel zavřený. Ale to nikdo neví z těch lidí. Pane Vaňku, váš pohled je stejný na tyto věci, nebo ne? A máte nějaké informace třeba o víceprácích na tělocvičně? Pochopitelně, že na zastupitelstvo chodím, býma posledního zastupitelstva, když jsem byl v zahraničí, tak vím o tom, že se schvalovaly se vícepráce na výstavbě školy a že to bylo z důvodu septiku, kalů nebo špatně provedený projekce nebo špatný výpočtu a takový. No, stát by se to mohlo, ale je to špatný. Jestliže je projekt, tak ten měl vědět, že tam něco je, že jsou tam jímky, že tam jsou kaly, že se to musí napřed odčerpat, musí se to hygienicky zlikvidovat, jsou to více práce. Dostali jste upozornění na ty kaly, že byly vyvěženy za obec? No, my jsme o tom nikdo ani nevěděl. Já jsem ani nevěděl, že za co se to má zaplatit, ty více práce. Jo? A ta firma by prakticky přestala pracovat, pokud by nedostala ty více práce zaplacené. Tím pádem by byly asi ohroženy dotace. No, pochopitelně, protože tam jsou určitý procenta. Pokud jsou tam více práce vyšší určitými procenty, tak ta dotace padá, že jo? Nebo se snižuje třeba na 50% i míň. Takže pane Trachto, jak vy jste spokojen například třeba s úklidem v obci, protože vy jste to měl na starosti? No, úklid obce před obecním úřadem je vzorně zameteno a udělá se pár takových těch, sice ty dva chlapci se snažejí, opravdu se snažejí, to bych je i já pochválil, ale není to tak, jak to má být. Nemí. Já jsem byl zvyklý i jako místostarosta, i potom, když jsem dělal toho šéfa té uklidové služby, nebo jak se tomu říká tomu, ráno obejít vesnici a podívat se, kde co je nejhorší. A udělat to. Hned to udělat. Ne za týden. Hned. Dneska, já vím, oni ti chlapci jdou, seberou ty vajgly před úřadem, zametou ty hovínka, nebo co to tam leží. A váš pohled, pane Vaňku, na pořádek v obci? Já si myslím, že obec už je dost velká na to, aby měla, řeknu, nebo nazvu to, takzvané malé technické služby. To znamená, dva zaměstnanci určitě na úklid celého Hazlova nepostačí. My nepokojíme jenom na úklid Hazlova, musíme koukat na úklid okolních vesnic, okolních přidružených vesnic naší obci. To znamená, že dva zaměstnanci to nemůžou stihnout. Já jsem pro, aby se to rozšířilo jednak o určitý zaměstnance, tak aby bylo zaměstnání pochopeně, budou to místní občani. A dále, aby se to rozšířilo o techniku.
Protože i technika nám pomáhá a je dělat úkryt, ta je velice důležitá. Technika, aby nám to... A potom je i určitý zázemí a prostředí pro tu partu těch pracujících na tom úkrytu. To se musí taky změnit. Dal jsem tam nějaký návrh, snad se to bude realizovat. Já se zastavím teď u jedné věci, která hodně zahýbala Hazlovem, a to je poslední zastupitelstvo. Vy jste tam sice nebyl, ale vy jste byl podavatelem podnětu k tomu, aby se zbavil mlčenlivosti bývalý právník obce pan Ptáček. Překvapilo vás to, že zbaven mlčenlivosti nebyl, že současná garnitura na radnici v Hazlově toto zamítla? No, já jsem úplně zděšený z toho. Je pravda, že jsem byl mimo, že jsem, ale já jsem to nevznášel za svoji osobu, aby byl zbaven mlčenlivosti. Já jsem to vznášel na základě požadavku. Vy jste to vznesl už v srpnu? Ano, já jsem to dal, a že to nebylo pořadem jednání, tak to přesunuli až na poslední zastupitelstvo, kde jsem teda nebyl, ale to nebyl moje výmysl. To byl požadavek vyšetřovatele policie, který žádal, jestli bych nemohl požádat pana magistra Ptáčka, který zastupoval tenkrát obec, o to, aby k tomu něco vypovídal. A tak jsem ho navštívil a on mi řekl, já nemohu vypovídat, dokud mě zastupitelstvo nezbaví mlčenlivosti. Tak jsem na základě toho, on taky poslal mail, neposlal ho na obec, to je pravda, oni se vymluví, že to prostě poslal ho mě na mail a já jsem ho tam jako zastupitel řádně, oficiálně předložil, vytisknutý mail, předložil jsem ho starostce. Tenkrát se ho neodsouhlasil, teď v současné době taky ne. Nevím proč, opětovně jsem hovořil s panem magistrem Ptáček a ten mi asi tak řekl, že mě k tomu nemůže nic dělit, ale že se podivuje, protože zastupitelstvo nechce to, aby on vypovídal, protože tam se nejedná o nic tak závažného, spíš se jedná o to, že aby řekl, že paní starostce předal, když zahájila práci, paní starostka jí předal veškeré materiály, které, ve kterých těch kauzách se provádělo šetření na obecním úřadě Hazlu. A ona to asi zřejmě, nevím, jestli to použila, nepoužila, protože se to nešetří. A na základě toho on, takže on mi říká, běžte za paní starostku, ona všechny podklady má. No tak nevím, v čem je zakopen, jestli se něčeho oni bojí, protože se jedná o prakticky období do toho, od roku 2007 až do toho roku, než oni přišli jako na obecní úřad. Znamená to tedy, že, jestli je tomu dobře rozumíme, že paní starostka převzala nějaké materiály od pana Ptáčka a ty materiály dále nebyly řešeny? Rozumíme tomu dobře? No asi tak. Tak mi to vysvětlil pan magistr Ptáček. Mě říká, já k tomu nemohu nic říct, protože všechny materiály jsem předal paní starostce. Tak je zajímavé, proč paní starostka neprovedla další kroky. Teď je to veřejná pracovnice. Pane Trachto, co vy tomu říkáte jako dlouholetý zkušený zastupitel a vlastně i místostarosta? Já tady o tom moc toho nevím, ale pokud se někdo zatavuje, tak je to strašně špatný. Jo. Všechno se má zveřejnit, protože já jsem si přečet, protože mám doma spoustu listin z roku 2010, kdy ti, kteří se tam chtěli dostat, píšou různý články, píšou o mně, píšou o bývalém starostovi, co jsme všechno zanedbali, co jsme všechno psali špatně, že jsme nekomunikovali s lidma. Přitom to je lež, to je ta největší lež, která existuje. Vycházely noviny, kterých to bylo napsané. Oni vydali dvakrát noviny, ty jejich, já nevím, jak se to jmenovalo, v kterých byla lež za lží. Jedno, to je to, co vás nejvíc rozčiluje, to, mě to štve, že se lže. To mě štve. Mě štve, že takový ty anonymní udání, že jsem musel jezdit na kriminálku a že z Karlových Varů za mnou přijeli a vy říkali, proč tohle to a tamhle to, proč to dělali, to nevím. To nevím. No, vím, proč to dělali, no, aby nás pošpinili hlavně. To bývalé zastupitelstvo, jak oni tam píšou. Já děkuji za velmi zajímavé povídání s dvěma kandidáty do zastupitelstva v Hazlově. Končí další volební speciál televize MVTV. Mějte se moc hezky a psát nám můžete na tuto adresu a sledujte MVTV.